Martin Heidegger hovoří o tom, že poznávání světa není otázkou pasivního nazírání, ale aktivního hledání neskrytosti. Člověk je bytostně povolán k tomu, aby tuto neskrytost světa dokázal odhalovat. S tím ale může být spojena jistá potíž. Pokud ale stojíme před problémem, který není zcela banální, snadno zjistíme, že tento proces odhalování neskrytosti sebou může přinášet jisté potíže. Vyřešení problému nám zabere nemálo času a nikdy nemáme pocit, že jsme se o daném problému dozvěděli skutečně vše. Jan Patočka proto hovoří o tom, že fenomény se zjevují postupně. Pokud stojím před nějakým problémem a postupně odhalujeme jednu jeho vrstvu za druhou, snadno se dostáváme do stále větších hloubek, ale současně přestáváme vidět celek. Přestáváme mít schopnost spatřit totalitu studovaného fenoménu. Již zmiňovaný Heidegger proto hovoří o poznávání jako o procesu poznávání či sledování světliny v lese. Pokud máme světlinu, není nám nikdy přímo dostupná. To, co je nám dostupné, jsou pouze její hranice. Můžeme studovat její hranice či okraje a pokud tak chceme činit, musíme ji pečlivě obcházet ze všech stran a úhlů, sledovat ze zhora i z kleče a pokud jsme dost poctiví, snadno zjistíme, že ani tak jsme celé její hranice nezachytili. Slunce na obloze se posunulo, les se změnil a světlina i se svými hranicemi se transformovala. Znamená to, že musíme v procesu vyhledávání informací začít opět zcela od začátku. Podobáme se Sisyfovi, který kdykoliv se svým kamenem přiblížil k vrcholu kopce, tak o něj přišel a musel začít zcela znovu. Ne tak docela. Pokud již světlinu máme jednou nakoukanou, tak potom stačí, když se díváme tím správným směrem. Potom už víme, co chceme vidět. Víme, odkud kam se dívat, víme, kde jsou dobrá místa k pohledu, můžeme se zaměřit na detaily a změny. Heideggerovsko-patočkovský obraz světa, který formoval fenomenologii v polovině minulého století, je překvapivě přiléhavý také pro dnešní dobu. I dnes zažíváme přebytek informací. I dnes víme, že nikdy nezvládneme přečíst vše dobré, co by se k našemu tématu hodilo. I dnes stojíme uprostřed informační záplavy, v prostředí plném informací, v nichž je nesmírně obtížné se vyznat. Pokud ale naše vyhledávání informací nebude nahodilé, pokud o něm dokážeme přemýšlet, pokud zvládneme řemeslo sledování světlin, potom budeme mnohem efektivnější. Dokonce bychom mohli říci, že vyhledávání informací je něčím, co společnost, ve které nyní žijeme, zásadním způsobem formuje. Nezůstaňme tedy pasivně stát uprostřed temného lesa, ale vydejme se do pohybu. Do pohybu, který znamená život, do pohybu, který znamená poznání.